Tak přátelé, já bych vás poprosil, naplňte si šálky kávou nebo čajem dle libosti a pojďte nějak zasednout, protože show už se chystá. Takže tomu dáme ještě 2 minuty, abyste zaujali optimální pozice. Takže dovolte mi, abych přivítal Honzu Řežába, kterého se nám podařilo přilákat na cestě, odkud jsi přijel. Teďka v Vodníku, ty jsem byl týden v Teď Praze. V Londýně, ne? Jo, v Londýně, no minulej týden. Minulej týden, a příští v úterý je to Brazílie, to je 2,5 tisíce lidí, což je o 2 řády víc než tady. Takže je to dneska pro Honzu taková zkouška ohněm tady, jestli to v té Brazílii vyjde nebo ne, tak uvidíme. Takže já bych ti předal slovo a těšíme se na skvělou show. Díky. Tak ahoj asi. Dobrý den na live stream. Jestli se snad se někdo dívá, tak já to mám dneska takový, mě dali talk na motivaci, tak já doufám, že vás budu motivovat a ne demotivovat teda. Kdo z vás, jako asi všichni chodíte do školy, všichni? Kdo chodí do školy teďka? Kdo nechodí? Jsi dělal statistiku, kdo je na Facebooku? Já mám takový jako procvičování rukou, jo. Twitter? Kdo není na Facebooku? Všichni jsou na Facebooku. Co? Jsem, dobrý. A kdo je na Google Plus? Jenom taková, to už je anketní. Dobrý. To je pořád docela dost, to mě docela překvapuje. Tak jako já mám pár témat. Jo. Jedna je teda o mně, a k tomu se začnu a tím k tomu se ještě jako vrátím na konci. Druhý je o tom, jak jsem začínal. A třetí je o Social Bakers, to je to, co dělám dneska. Já dneska jenom, abych se představil, tak jsem Honza Řežáb, podnikám, je mi 26 let, abych to jinde nepoužívám. A začínal jsem podnikat kolem 14,5-15 rokama, kdy se tomu nedalo říkat opravdu podnikání, kdy to bylo jako uděláme si stránku, uděláme si projekt a tak dál. Takže jakoby dalo by se říct, že podnikám od těch jako 16 let, to znamená, je to přesně 10 let, co jsem asi tak jako opravdu jako začal, kdy jsem měl už zaměstnance, kdy jsem vydělával jako nějaký peníze z toho. Ale jako všechno to začalo u takového jako obecně počátečního nadšení a lidi se mě ptají, když dorazím, tak jakou univerzitu si jako dodělal, jo. A teď já to tady Honzovi nechci jako vůbec kazit, jo. Jako tu univerzitní studie, on to jako o mně se to někdy ví a někdy neví, tak já si vždycky říkal, tak ty jsi nedodělal univerzitu. Já jsem ji ani jako nezačal nikdy dělat. Jo, a pak si říkal, no a kterou jako střední školu si dokončil, no, tak jako na to taky jako nerad odpovídám, no. A se říká, když jsi jako dodělal tu maturitu mezi tím, jako když jsi podnikal v těch 17, 18. Já říkám, jako ještě jako úplně, jako ne, no. Takže já opravdu moje nejvyšší dokončení vzdělání je základní a 3x nedokončený třeťák. Takže ten jsem zkusil párkrát rozdělat, jako nevyšlo to. No. A v tradiční, na matematickém gymnáziu v Plzni. Jsem z Plzně a vždycky jsem si představoval, že jako budu podnikat. Už asi od 11 let jsem si představoval, že budu podnikat a že budu astronautem. A to pořád budu, jako jo. To ne, že ne, jako já jedu na měsíc jako lidi, jo. To jenom, aby jsme si to ujasnili, jo, ve svém životě. A to mě berte za slovo. Já jedu, to si nedělám ze srandy. Ale poslední jako 10 let já jsem jako šel nahoru, pak dolů, pak nahoru, pak dolů. Já jsem založil firmu Red Boss, ta zkrachovala. Nejúžasnější zkušenost, co jsem mohl mít. Moje žena vždycky říká, že jsem si zaplatil jako velmi drahý školný tím, co jsem se jako skrz to naučil, protože já si myslím, že to, co se naučíte po směru, kdy jdete nahoru, je jenom zlomek toho, co se naučíte po cestě jako dolů. A to opravdu jsou jako velmi zajímavé zkušenosti. A poslední 4,5 roku, už skoro 5 let, dělám na Social Bakers, kde teda se povedlo něco, co se český IT firmě povedlo asi jenom ještě AVGčko a Avastu, a co jsme asi tak třetí teďka největší firma jako IT firma v Čechách z tohle pohledu, ne internetová, třeba dnes, jako výjima třeba Seznam.cz, ale možná už třeba hned čtvrtá pod tím Seznamem. Dneska máme přes 200 lidí, 220 lidí. A minulý rok jsme vydělávali ve stejnou dobu
v dubnu jsme vydělávali $1 000 000 ročně. My máme subskripce jako předplatný na ty naše služby, k tomu, co to je, se dostanu. A dneska je to $10 milionů v subskripcích. To znamená už ještě s nějakýma agenturníma věcma, co děláme, vydáváme 250 miliard korun ročně, což je 10, 13 krát, 14 krát větší než moje, jako než ten Red Boss, kdy v nejlepším roce byl. Ale jakoby tak jako začnu u sebe. Já hodně jezdím na konference, hodně jezdím do zahraničí a uměl jsem anglicky ze základní školy a považuji to jako za tohle vzdělání v tom jazykový jako za absolutně jako nutný. Já bych z toho, aby mě jako rodiče dali na jazykovou anglickou školu, bych dneska nebyl absolutně tam, kde jsem, protože se prostě skvěle komuniku, umím domluvit anglicky a absolutně to není problém. Kdokoliv z vás neumí anglicky nebo umí ne dobře, jak by si představoval, nebo jak by bylo důležitě, okamžitě to opravte. Protože to je jako základ. To já vidím třeba nějaký jako český firmy, co se snaží prorazit a ten jejich zakladatel neumí anglicky. To je absolutně kritický, jsou v prdeli, pardon, jo, když to tak řeknu, jo, úplně prostě. Jako s tím nemůžou opravdu dělat nic, jo, protože tam lámou angličtinu, nemůžou napsat článek, nemůžou napsat e-mail, aniž by se jako styděli, že jsou jako, že neumí anglicky. Tak to je jenom takový základ. Jo. Taky pár egoistických obrázků tam jako bude. A ano, mám hodně sebevědomí, komu to nebylo jako jasné doteďka. Zároveň jsem začal jako brzo, komu to nebylo jasné jako do teďka. Hodně brzo. A jako já jsem takový, že jako vždycky jsem měl tu vizi, že jako začnu brzo ze všem. Jo, to znamená, že začnu brzo jako pracovat, což jako se mi povedlo jako tohle jsou nějaký fotky z iDNESu, když mi bylo asi, nebo bůh ví, jestli to byl iDNES, když mi bylo jako 16 let a dělali se mnou rozhovory. Mně se jako hrozně líbí český média, jo? Když se kdokoliv z vás objeví v českých médiích, tak to bylo a jako oni se mnou udělali ten rozhovor a samozřejmě jako ze začátku nevíte, že jo? Tak pak tomu dají titulek milionář se základním vzděláním. Říkal, ale já nejsem jako milionář, jako ta firma vydělala 1 000 000 korun obrat, to jako neznamená, že já jsem viděl, mám 5 lidí živým, tak jako já z toho viděl 10 000, jako jo. A tak jsem byl milionář, měl jsem 10 000 na účtě, byl jsem milionář, jako jo, podle nich. Tak to bylo úžasný, jako být milionář a mít na účtě 10 000 a nikdy v životě nevidět jako víc než 50 000 dohromady. Tak to bylo super. A to se jako postupem času jako posunulo samozřejmě. Tohle je fotka z minulého týdne z naší konference, kam přišlo 300 lidí, pár tisíc bylo na live streamu. A tohle je moje první dítě, to starší. A to jako, on vaří v Sasazu, kdyby vás to jako... takhle spolu komunikujeme jako na cestách, kdy jako umí sám volat, sám vytočit a sám jako volat. Někdy jako volá nevhod, třeba v noci, když člověk tam má časovou změnu, protože si to neuvědomí. To je moje druhé dítě. Ta jako sleduje nějaký jako tisk, ale postupně se to jako vyvinulo a teď už čte dobrý. Teď už čte jenom ty kvalitní magazíny, jako jo, tak tam čte kolonku, tam jsem já jako jo, v tom. Já jsem byl v tom předtím čísle, v tomhle ne. To je moje rodinka, to je moje žena, jsem skoro 5 let, 4 něco roky, 4,5 roku ženatej, takže jako to znám, ženil jsem se před 22. rokem. A takže jako já až jenom jako informativně, až mě bude 38, tak mýmu dítěti bude 16 a budeme spolu chodit kalit. Jako jo. Takže, a bude jako, to je brácha, jo? Super. To je takový. Skromnost. To je důležitá, ale v jistých momentech. Já jsem založil firmu Red Boss. Dělal jsem na tom 7 let. Byl jsem v tom srdce, opravdu jsem jako do toho dal úplně všechno a jako rozjížděli jsme to s pár lidma, já jsem to vlastnil, založil a hodně lidí jako se mi snažilo pomáhat, byl jsem jako mladý podnikatel, jak si pamatuju, jak jsem seděl v tom Eurotelu s tím sakem ze stanečních, že jo, jako, s tou prostě kravatou, kterou mi uvázal táta, než jsem se je naučil uvazovat minulý rok. Musíte mít vždycky ty uvázané kravaty předvázané, že jo, to je zásadní od programu a pak si jenom vždycky jenom odmřít a zavřít. V pohodě, a to vydrží na rok. Takže dělali jsme hry na mobily, dělali jsme aplikace na mobily, portály, vy jste ani nebyli na světě, ne? Ale vy podle mě jste tuhle éru jako log černobílejch telefonů, jako zažili jste to, viděli jste to někdo z vás, jako takový černobílý log a to byly takový SMSky ze znaku. Já to začal tím, že úplně jsem nejdřív vytvořil takovou jako
SMSku ze znaku. Některý byly trochu sprostý, uznávám, ale jako takový jako z ASCII, jako závorka, potřítko, závorka, potřítko, závorka, potřítko, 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 závorka. Ty z vás, co jsou kreativní, si to dokážou představit, co jsem právě teď nakreslil, ale enter, potřítko, závorka, potřítko, potřítko, závorka, ale to je jenom, to si pak přehrajte ten záznam a napište si to. to bude sranda. Pak, jako, a člověk samozřejmě, jak jsem říkal, ty rozhovory, jo, tak to přicházelo dál, přišly další rozhovory a další média, hrozně se o to zajímali. Někdo mi nazval hvězdou víkendových příloh jako magazínu, jo, někde. Jako, že jsem tam byl asi 8 nebo 9krát někdo napočítal jako z Anopresu nějakého jako výtažku. Jo. Já jsem to nikdy nechtěl. Já jsem nikdy nežádal média, nikdy jsem nepsal do žádného média o rozhovor. Nechtěl jsem být u Krause, nechtěl jsem být u Šípa, nechtěl jsem být, všude jsem se nějak jako dostal. Jo. A vždycky jako volali. A samozřejmě, jako, je vám 16, 17 let, volají vám noviny, hele, jsem vás udělal úžasný rozhovor. Řeknete, běžte do prdele, jim neřeknete, že jo, jako, tak jo, přijďte, jako, super, jdem na to. No a fakt, jako, samozřejmě to ze začátku si neuvědomíte, že oni vám neumožní, jako, třeba vy řekne, ale chci autorizaci. Tak vy uděláte autorizaci textu a konečně si řeknete, tak teď to vychází, jako, jak si představuju. A oni vám tam dají takový titul, že jste si v životě, jako hrozný titulky, jo, někdy prostě. No a ta firma rostla a měli jsme 40 lidí, nějaký pátý rok, měli jsme 18 milionů v obrat, opravdu jsme rostli, produkovali jsme hry, dělali jsme s mobilníma operátorama, distribuovali jsme asi v 60 různých zemích 40 herních titulů. A opravdu to bylo super. A jako člověk si připadal jako nezničitelný samozřejmě, jo. Ale v každém biznesu, i v takovéhle velikosti, i ve větší velikosti, i v menší, všechno je relativní. Jo, já to vnímám, že já nevím, představme si, že Facebook by zítra skončil, Social Bakers by to omchromilo 75% obratu. Přežili bychom to? Těžký. Jo, možná jako těžko. Jo, samozřejmě Facebook jako ze dne na den neskončí. Ta firma je dost veliká, stabilní na to, aby neskončila. Ale jako hodně jsme na ní navázaní, na jejich úspěch. Ještě pořád. Jo, samozřejmě snažíme se to diverzifikovat, ale jsme na ně hodně navázaní. A když se jako podívám na RedBoss a jako ty nějaký ty learningy, tak firma jako prakticky skončila v roce 2007 a já jsem ještě jako prodal nějaký majetek té firmy a jako pracoval tam, kde kam jsem ho prodal na chvilku a tak bylo to opravdu jako těžký, jo. A nikomu to nedoporučuju. A bylo to třeba ty poslední měsíce firmy byly takový, že jsme dělali hry už na zakázky, protože už nešli dělat ty, co jsme distribuovali na trh, takže jsme dělali zakázky. A to bylo tak, že jsme dodělali tu zakázku ten měsíc a já jsem ji potřeboval odevzdat 9. 9. jsme ji odevzdali a 10. byly platy. A já přišel, 9. jsme ji odevzdali a říkám, přijdu za tu firmu a říkám, my vám ji pošlem všechny ty zdrojáky, ale potřebovali bychom, abyste nám zaplatili dneska. Ještě. To bylo jako milion korun to bylo. On říkal, jako já to nemůžu prostě, jako, to, jako takhle nefunguje. Podívej, Honzo, takhle to funguje, jo. Tak jakože pošleš fakturu, my to za 20 dní to proplatíme a takhle. Jsem říkal, no normálně v pohodě, ale já nemám na platy, jo. Tak ten člověk najednou jako zblednul, jako si říkal, jako tak první, co si řekl, jako tak je v ohrožení ten můj projekt. A říkám, hele, máme zdrojáky, je to hotový. Všechno je. Ty vaši kluci to otestovali, tady to je. Takže jako práce je hotová. Ale já vám ji nedám, dokud to neto. To je ale smlouva, tohle porušení. Říkám, no ale jako já jinak opravdu zavřu jenom prostě. A takhle to šlo 4 měsíce. Já jsem prakticky vybíral ty peníze cash u těch jakoby subdodavatelů. A ono pak jako chodit v keši po Praze, jako jezdit jako s milionem v keši, jo, a potom to přijít do kanclu, rozdat to na ty stoly a vzdát těm lidem ty vejplaty. To člověk dostá jinou perspektivu na svět, jo. A velmi jinou perspektivu na jako celý jako řízení firem, jak to jako funguje, jo. A, takže to nebylo vůbec jednoduchý, jo. Samozřejmě ještě se to musí rozepisovat do víc dokladů, protože jako jednotlivý operace na 450 se nesmí, jo, takže to ještě musí udělat do 3 dokladů, že jo, a tak dále, a tak dále. No prostě v Čechách je jedna věc, když jednou prohrajete, a jednou zbankrotujete nebo něco takového, tak lidi očekávají, že budete dělat jako do Teska asi. Jo? A to je to očekávání, jako který lidi mají opravdu. Jako, že nebudete už nikdy podnikat, že se budete někam zaměstnat, budete něco kreslit, cokoliv, ale už nepodnikejte. Takže když já jsem začínal znova, tak to bylo neuvěřitelně těžké. Potkal jsem pár jednotlivců, kteří řekli, a samozřejmě já jsem neměl dobrou image, já jsem měl aha, potom titulku v aha, milionář v dluzích, blesk jsem měl na zadní straně, tam vedle té holky. Docela dobrá byla ten den.
To je aspoň pro uklidnění mojí babičky, která to četla, že jo. A všelí rodiny a takhle, jo. Je to jako bejt na takovémhle dně, nutno podotknout ze 700 korunama na osobním účtě, protože jsem si nikdy nezaplatil jako mzdu v té době. To bylo těžký. To bylo hodně, hodně těžký. Já jsem si ještě na konci té firmy, abych jako to, jakože to z toho dostanu, půjčil 2 miliony korun u České spořitelny. A ty měli takzvanou směnku, která byla napsaná na mě. Takže když firma nezaplatila směnku, tak najednou já jsem dlužil 2 miliony korun České spořitelně, respektive 2,28 milionů korun s příslušenstvím. A to taky nebylo milý. Takže já jsem začínal v Social Bakers s přes 2 miliony dluhu. Člověk z banky se na mě díval, vy začínáte znovu? Jako tak, jako se na mě díval, jako fakt? Vy do toho jdete? Já vás obdivuju. Tak začínal jsem znovu, já jsem neměl moc, jako mě by si ani nikdo nezaměstnal s tím jménem, který jsem měl na trhu. Takže jsem říkal, tak jediná moje možnost teďka je konzultovat. Tak šel jsem za pár lidma, říkal jsem, hele, umím tohle, jako uděláme skvělý mobilně marketingový projekt, uděláme tady skvělý mobilní hry. Ne, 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 tak jako by 71krát ne, po 72. to vyšlo. Takže konzultoval jsem asi 4 měsíce, abych si pročistil hlavu, abych prostě mentálně zavřel to, co jsem dělal předtím. A udělali jsme mezi tím největší mobilně marketingovou kampaň, kterou Coca-Cola kdy na světě viděla. A větší než celoevropská kampaň. Výsledky z ČR byly vyšší než výsledky v celé Evropě. Teď jsem se viděl s nějakým šéfem Coca-Coly pro celou Evropu, který jako v té době byl šéf a teďka už není. A on říkal, ty výsledky, oni nám chodili 4x denně z Čech, ale my jsme nemohli publikovat našemu managementu, protože my jsme vypadali jako idioti, že Česko jako předběhlo celou Evropu. My jsme nás vyhodili, že jo. Tak to bylo zajímavé, proč jako třeba se z toho nestala globální case study. No, to je jedno. Založil jsem Social Bakers a od té doby jakoby jedeme ku předu se Social Bakers. A klidně mi jako zastavte i na nějaké jako otázky, jo. Dneska Social Bakers má ofisy v 10 zemích na světě. Já ukážu nějaký detail na tohle. Jsme preferovaný marketingový vývojář Facebooku, jeden ze 7 na světě, co má jakoby takový 3 prostě, ne ocenění, ale takový jako kompetenční znaky. A máme 220 zaměstnanců a máme v Praze, v Plzni, v Čechách kancli. A náš web používá přes 750 tisíc marketérů každý měsíc, což je úžasný. Tohle jsou ty ofisy a to žlutý je počet lidí v každých jako ofisech. V Praze je to tak 110, v Plzni tak 60 plus minus. A tady jsou ty jednotliví lidi. A v New Yorku hodně teďka tlačíme na to v Londýně a odevíráme Singapur a tam budeme, jako tam se chvilku jako ustálíme na těchto počtu ofisech a budeme je postupně jako zvětšovat. My jsme za ty roky pracujeme pro klienty typu Nestlé, pro klienty typu Danone, Lufthansa, L'Oreal, jako asi 9 z 10 největších firm jako na světě dělá s náma na analytics, na měření sociálních sítích. A to, co děláme, je měření sociálních sítí. My řekneme té firmě, jako funguje líp než tvoje konkurence. Zní to jednoduše? Není to tak jednoduchý. Těch dat je 340 milionů za den, což znamená mít jako několika jako takových počítačů, jako je tamhle ten, mít jako takových pár místností a potom jako jim to prodávat a operovat s tímhle s tím. A možná jako tamhle těch možná ještě několik místností, teda víc. My jak jsme postupně šli, jak jsme se postupně vyvíjeli, tak já tohle nebudu číst, ale opravdu ten REM těch klientů byl neuvěřitelný. My jsme jako postupovali tu firmu. Já jsem založil tu firmu se 3 dalšíma spoluzakladatelema. Já jsem vždycky měl ten názor, že když jako správný počet spoluzakladatelů ve firmě je lichej a 3 je už moc. Takže jako nejlíp sám. A já jsem se strašně hluboce mýlil. Já si myslím, že mít parťáky, prostě na který se člověk může spolehnout, s jasným rozhodovacím jako polem je zásadní. A já jsem hrozně rád, že jsem našel ty, co jsem našel. My to máme jasně rozdělen, kdo co dělá. Jeden je technický ředitel, jeden je produktový ředitel a jeden řídí takový jako konzultační projekty pro klienty. A je to krásně opravdu rozdělené, krásně zapadají do té struktury teď i jakoby do budoucna té firmy. Dneska máme třeba 1700 klientů, jo, a jako firma. To už jsem řekl.
My se zabýváme, jak jsem říkal, analýzou sociálních sítí. Tohle nebude ta nejzajímavější část, ale chci, abyste jako pochopili, jako co děláme, a aby když budete říkat, známe tu firmu, co dělají. No nevíme. Tak my měříme sociální sítě, měříme jak z pohledu profilu, že jo, dneska na Facebooku máte ty profily, ty konkrétní jako firmy, máte, já nevím, příklad Coca-Cola, potřebuji se porovnávat s Pepsi, potřebuji se porovnávat s Mountain Dew, potřebuji se porovnávat s dalšíma značkama. Tak my jim to pomáháme dělat nejenom ve světě těch analytics, ale i měříme reklamu na sociálních sítích. Nestlé platí 1 miliardu korun ročně za reklamu jenom na Facebooku, jako příklad. Jo. To znamená, zefektivníte to o 5%, no ušetříte jako docela dost, jako 50 milionů, že jo. Takže okamžitě ty věci, které děláte, mají výsledky, mají efektivitu a ta firma je má do měřitelných výsledků. A samozřejmě ty firmy chodí a ptají se, tak jakoby, proč mám dělat marketing na sociálních sítích, proč jako opravdu se do toho mám zaměřovat. A ta odpověď je jasná. Jo? Dneska lidi, když si stěžují, píšou na Facebook. Když někoho chválí, píšou na Facebook. Když prostě máte nějaký problém, zakomentujete na něco. Jo, a obecně sledujete tu firmu. A to, co my jsme přišli, je, že když ty lidi opravdu, jak postupně ty firmy posílají informace na Facebooku, že vytvoří si z těch zákazníků loajálnější zákazníky. A to jsme jako schopní dneska dokázat, což je důležitý. A on je to tak jako logický, jasně, když jste fanoušek, tak budete jako loajálnější zákazník, jo, ale ty firmy jsou skeptický, jo, vůči všemu novému. A musíte si uvědomit, že děláte s marketingovou strukturou starou 20-30 let, děláte s manažerama na druhé straně, kterým je 50 a Facebook ještě před rokem často neměli tyhle lidi, jo, nebo dej bože, že nemají, jo. Oni chápou tu hodnotu, ale teď jim to musíte vysvětlovat. A vysvětlete Facebook marketing někomu, kdo není na Facebooku. Jo, třeba v Brazílii já budu mít 2000 lidí, příští týden 2500 lidí, který předpokládám, polovina z nich vůbec nikdy nebyla na Facebooku. Nikdy. A jako to jsou firmy, které mají miliardový obraty a nikdy ten člověk nebyl na Facebooku, má moc práce, pak má rodinu, jako na tohle jako nemá čas. Jo. A to je, jako chápu v jeho postavení, jo, ale teď já mu to musím vysvětlit, proč je to nejlepší věc, kam by měl investovat 20% svého času. My říkáme vždycky, že jsme číslo jedna na světě v tom analytickém měření a to je ze tří důvodů. My můžeme umožňovat těm firmám se porovnávat i s nějakým konkrétním industry, to znamená s nějakým konkrétním oborem, jako porovnávat, já nevím, nejlepší stránky v alkoholu versus auta nebo versus fashion Louis Vuitton a tak. A samozřejmě jako máme obrovskou komunitu a my z té komunity můžeme vyždímat jako ty informace, které nám dál pomůžou jako optimalizovat v tom produktu. A samozřejmě inovace. My máme z těch 220 lidí, co máme dneska, tak nejpočetnější tým je vývojový tým a produktový tým. Dohromady asi 70-75 lidí, s tím, že jako rosteme ho doufáme, že bude do 3 měsíců, 4 měsíců 100. Pořád samozřejmě hledáme nový a nový programátory, nový talent. To je pro nás zásadní. Inovace je, když nebudeme inovovat, tak jako nebudeme nic. My třeba tohle je Nestléčkový jako kancelář na sociální sítě, tady mají studio a tady je ta kancelář a oni mají podél celý té kanceláře takhle monitorovací screeny na social media a tamhle třeba ty 3 z těch 11, ty jsme dělali, designovali my, tam běhají takovýhle obrazovky světový, kde jim to ukazuje jako jak v reálném čase, jak se prostě posunuli na sociálních sítích. To znamená, to je tam někdo, tam denně projde, já nevím, CEO Amazonu, CEO Dellu, CEO IBM, tam projde jako každý týden, jako tam projdou nějaký takovýhle osobnosti a vidí tohle a ten šéf toho nesamý se ptá, kdo je ta firma, jako co to dělají. Jo, to je firma, jako oni ještě říkají z Čekoslováky a teda, jo, ale to je prostě, jako já jsem rád, že vůbec ví, odkud jako jsme, jo, že jsou schopní to určit, Evropa, Čečensko. Tak jako to jako já se bojím na tom imigračním do Ameriky příště, jako jo, toho, ten je z toho tam ten teroristický útok. My toho měříme opravdu jako hodně a někdy si děláme takový piloty, říkáme si tak jako jak třeba sociální sítě ovlivňují volby. A my jsme si to vyzkoušeli na amerických, na mexických, na kanadských, na francouzských a nějakých venezuelských, ale tam jsme nepublikovali ty výsledky, tam jsme se báli. Kolega byl zrovna ve Venezuele, tak říkal, hele, já tady se mám rád svoji bezpečnost. To, co jsme nad tím přišli, že nad tím jde udělat matematický model, a ze začátku jsme ty výsledky jako nepublikovali, publikovali jsme třeba po těch věcech nebo průběhu, ale ten třeba to, co jsme si mysleli, že se z toho stane, jsme nepublikovali.
A když jsme týden před tím, tou volbou amerického prezidenta publikovali výsledky, tak to potom skončilo, jo, jenom jako FYI. Jo. A když jsme třeba v lednu 2012 ukázali takovouhle studii, ona to byla větší studie, to je jenom nějaký výtah z ní, a řekli jsme, že nejvíc jako funkční fotka na Obamovo profilu je tahle. Ad Age, to je takový marketingový magazín v Americe, řekl prostě, hele, Obama Family Portrait According to Study by Social Bakers, a ukázali tu fotku. No a tohle je Washington Post o měsíc a půl později, že First Family is front and center campaign ad. To znamená, oni použili ten přesně kampaňový obrázek, ten, co jsme ukázali jako reklamu pro svoji další kampaň. Je to 6 týdnů, je to tak jako náhodně, tak my jsme si zavolali těm kampaňovým manažerům a zeptali jsme se, jestli to použili proti nám, kvůli díky nám. Říkali, že viděli ten Ad Age článek a že díky tomu to vybrali jako fotku do té kampaně. Takže malá česká firma, ještě v roce 2012 jsme byli ještě hodně malí, to nás bylo třeba 60 lidí na začátku 2012, tak prostě pomohla ovlivnit, de facto jako bylo to o málo procentních bodů. Jo. Třeba tohle mohlo ovlivnit i Hispánce, taková pěkná family fotka, jo, který mimochodem, že jo, samozřejmě pomohli vyhrát Obamovi. Takže dalo by se říct, že česká firma pomohla jako zvítězit americkému prezidentovi jako v jeho volbách, jako skromně zase říkám, no, důležitý. Takže to, co děláme, je jako jde až jako sem, ale jde dál. My jsme teďka spustili Brandlove aplikaci na iPhone, na iPhony, a ještě ji máme na Facebooku. A to nemá nic do ručení s láskou nebo s nějakým erotikou, nebo nedej bože, ale to je prostě vybírání máte rád tuhle značku nebo tuhle značku. A na tom Facebooku je to, jak moc máte rádi tyhle konkrétní značky. A to vám z výzkumného pohledu, pokud na tom třeba, já nevím, uděláte výzkum na filmy, tak vy vezmete trailery, dáte tam, člověk si přehraje trailer a pak dá, jak se ti líbil, 0 až 10. Jo, člověk zahodnotí, no ale my známe, kdo je, kolik mu je, jestli je to muž nebo žena, odkud, jakýho města, známe přesnou demografii a samozřejmě víme ty jeho předchozí lajky, jo, jestli, já nevím, lajkuje Ironmana nebo tyhle ty filmy. To zná, tohle můžeme použít na to, aby jsme té firmě potom připravili, hele, lidi, co vás mají rádi, tak mají rádi taky toto, to. Nebo lidi, co si vybrali vás, taky preferují BMW před Porsche. To zná, oni když budou udělat nějaký partnerský deal třeba s tím filmem, tak okamžitě ví, za kým mají jít, jo, a mají pro ně nějaký konkrétní data. No to už těm firmám dokáže vydělávat jako desítky milionů dolarů nebo ne-li stovky milionů. Dneska Procter & Gamble platí svý výzkumný agentuře Nielsen 50 milionů dolarů ročně jenom v Americe. Disney dostává, platí retainer taky Nielsenu, jenom v Evropě 8 milionů dolarů za právě prémiový research. Dneska v noci máme call, tak dejte, jako s latinskoamerickým týmem, tak doufáme, že tam ten budget latinskoamerický půjde za náma brzo. To bude náročné, držte palce. Takže tohle je, jako my jako firma děláme nejenom na těch věcech, co nás teď živí, to znamená ty analýzy a tak, ale děláme i na inovacích, který vlastně je to takový jako startup ve startupu, jako postupujou dál. A já věřím, že pokud chcem přežít v tom neuvěřitelně rychle pohybujícím se světě Facebooku, že pokud tohle nebudeme dělat, tak jako skončíme. Já si myslím, že jako obecně každý má nápady. Jako já si pamatuju, že těch preferovaných marketingových vývojářských firm, co dělají s Facebookem, je dneska asi 350. Já si pamatuju, jak jsem přijel na jednu konferenci, na tu první, a jsem přišel za těma ostatníma preferovanými vývojářskými firmami, to byly taky CEOs, a říkám, hele, tak pojďte používat Social Bakers, my jsme dobrý na tohle, my jste dobrý na tohle, my vás použijeme na tohle. A řekne, ne. Honzo, my s váma nebudeme dělat, my si vyvíjíme naše vlastní Social Bakers. Tak jsme se viděli po 2 letech na té samé konferenci minulý rok a říkám, tak co, jak jde vývoj toho Social Bakers vlastního? No víš, my jsme o tom mluvili, ale jako priority nedostali jsme se k tomu. Mohli bychom si licencovat to, co máte jako vy? A dneska polovina těchto firm jsou našimi klienty. Ale tady jde o to, můj point je, že omlouvám se za můj činglish, češtinu, angličtinu dohromady, ale moje pointa, to taky není skoro, je, že kdo to udělá, ten jako mluvit o tom může kdokoliv.
ale jako ten úspěšný člověk je ten, kdo to opravdu jako udělá. Jako kdo má, já to vždycky říkám, když si vybírám zaměstnance, tak musí mít jako velmi vysoký get shit done index. Jo, nebo v tom lehkým je to get things done index. Ale když ty lidi tohle nemají, tak jako není proč je najmout. Pokud jsou pomalí, nedají tomu většinu. My nemáme jako šanci tohle to dělat. Já řeknu příklad. Jo. Já znám hodně agentur. A normálně jako reklamních agentur. A tam ty reklamní agentury se živí na tom, že přijde a třeba máte nějakýho designera a ten má, a nevím, 4 týdny na to něco vytvořit. Ajka si to tam kreslí a vytváří a 4 týdny na tom pracuje. Já jsem byl v televizi Al Arabiya, to je něco jako Al Jazeera, akorát víc jako hodně arabská, nemá anglickou verzi. Jedna z největších arabských televizí, 100 milionů lidí se na to dívá. A byl jsem v jejich TV studiu se podívat a tam byl někdo prostě nás provádět jako opravdu detailní tourou od produkce, jak začíná text, jak to vyrojí se až do toho, co tam ten člověk scrolluje ty zprávy v reálném čase, kdy se to dělo, tam ten člověk čet ty zprávy, jak jsem tím scrollovacím kolečkem trošku rychleji zaskrolloval a se zadrhla ta paní, to se jim nelíbilo. Ale výborná televize. A oni mě vzali do jedné produkční místnosti, kde to produkují, videa produkují tyhle lidi. A já říkám, tak na čem děláš? Jako, co děláš? On říká, jo, já dělám na animaci. Jako to, a jak dlouho? Jo, od jedného odpoledne bylo asi, já nevím, 6-7 večer. A říkám, jo, a kdy to musíš jako dodělat? No, v 10:30 to jde do televize. Jo, a teď máte člověka, který tam sedí a v 10:30 to jde do televize. Když to nebude, co se mu stane další den? Vyhodí ho. Jo, a vy musíte najít ty lidi, co mají tuhle tu mentalitu. A samozřejmě ve startupu to je komplikovaný najít. Není žádná televize. Není nic, co by jakoby bylo další den. Mně se jako nám se povedlo, že vždycky máme nějaký další event, vždycky máme nějaký samozřejmě board meeting, jestli víte, co to je. Board meeting, víte, co je, ne? Dozorčí rada, jakoby, takový, jako že se vaši investoři se sejdou a jako říkají vám rady, co máte dělat a tak. A vždycky samozřejmě, můžeme vypnout tu kameru na chvilku? Ne, dobrý. Nemusíme, v pohodě. Já se jí zaměřil, dobrý, to bylo dobrý. Děláme rychle přiblížit. Tak vždycky je to o tom, jako, že mít nějaký deadline na nějaký konkrétní věci. I když se o pár dní jako nedodrží, všechno jako se trošku spozdí, to je samozřejmost, jo, ale vždycky mít prostě jako něco to udělat. A to má hodně dočinění s tím, jako, s tím jako get shit done indexem a s tím jako obecně o tom dělat to a ne o tom jako mluvit. Jo. Já zažil hrozně lidí, který jsem měl na pohovoru a byli úžasní. Uměli o tom skvěle mluvit. A pak jsem je najal, že potom jenom, oni potom zase pořád jenom mluvili, jo? A teďka jako mluvili, nebo potom nadávali, ještě horší, to je toxický až pro tu firmu. A teď jako nadávali, ale ono to není, ale říkám, jako tak to udělají, ne? Jako tak, jako get it done. A to je problém u takových lidí. Já si myslím, že prostě dva typy lidí opravdu jsou talkers a doers. A prostě taková ta tichá voda břehy mele, ono se to neříká jenom jako to, jo, to jsou, někdy jsou to ty tiší lidi, někdy máte jako lidi, samozřejmě musíte mít lidi s názorem, vždycky nějaký procento kohoutu a toho druhého, teď se nechtěl říct slepic, ale jako prostě těch, jako to, těch lidí, co mají opravdu názor a budou to, ale těch lidí, co opravdu pracují a já si vážím víc lidí, těch, co opravdu pracují, jako těch, co sedí u toho a makají na tom, fakt do toho dávají všechno, jsou tam jako dlouho, to si strašně člověk cení, jo. Přijdu o víkendu do kanceláří, něco si tam vyzvedávám a teď tam prostě 4 lidi makají na něčem a říká, ale ti nikdo jako neřek makej o víkendu, no, jako, ale musí to být hotový, ne, jako teď v úterý to je, no, super, děkuju. A to je úžasný a toho si já strašně vážím třeba na jako těch týmech Social Bakers, že my máme opravdu úžasný jako týmový index. A kdo z vás třeba chce začít jako podnikat v budoucnu? Kdo z vás chtěl začít podnikat před tím, jako před tímhle mluvením? To jako se změnilo teďka, nebo? Dobrý, a snad ne. A zvýšilo se to, že zlepšilo. Ne? Abych jako vás o toho nedemotivoval. Jo? Jako se jako měl 2milionový dluh, jak to teďka jako vyřešil. A 2milionový dluh se doplatil v průběhu jako rozvoje Social Bakers. A paralelně se Social Bakers jsem jakoby měl i tu rodinu, i ty děti a všechno, takže jako on vždycky říká, jako jak je skloubit ten work-life balance, jo. Tak samozřejmě to je ta nejtěžší věc, jo. Když se vám narodí prostě to krásný, malý, 4-kilový, to docela velký dítě a teďka prostě ho vidíte a teď jako máte, tak máte v hlavě všechno, jenom jako
ne tu práci, jo. A máte prostě v hlavě, jak ho naučím tohle, jak ho naučím tamto, jak prostě tohle vyřeším, jako. Ale a pro mě asi největší driver byl, když moje žena byla těhotná, tak prostě to je, to jako tomu chlapovi opravdu přidáte, já jsem pořád měl ten jako dluh a jako prostě to je teď nebo nikdy, prostě to vyřeším, jo. A to mám prostě, že musíte, vy nemáte možnost, vy musíte. Jako jinak prostě to není žádná sranda už, jo? Už máte zodpovědnost za ostatní lidi, za ostatní živý bytosti. A to vám jako přidá neuvěřitelně jako hodně síly. A prostě já jsem schopný pracovat 16, 18 hodin denně, spát 4, 5, 6 hodin denně nějakou dobu. Ale nikdy ne dlouhodobě, vždycky potřebuji si prostě pár dní dát 8 hodin, 9 hodin spánku, abych to jako se refreshnul. Obecně je lepší spát průměrně, ale to někdy prostě nejde. Ale tohle byl moment, kdy 8 měsíců jsem mohl v pohodě spát 5 hodin denně a být super energii a jediný krát denně nezívnout. Opravdu samozřejmě je to o nastavení nějaký interní chemie, co prostě jak se dokážete zburcovat. Někomu funguje se naštvat, někomu funguje si s někým popovídat, někomu funguje coaching, někomu funguje něco jiného. Každým z vás je něco, co vás aktivuje, co víte, že vás aktivuje. A já vždycky, když potřebuji hodně pracovat, tak se jako naštvu, jo, prostě. A já jsem si všiml, že čím jsem naštvanější jako na lidi, tím jsem klidnější. Jo? Sice jsem jako tohle, ale v mozku myslím jako klidnější a rychlejš a líp. Takže jako já všem z vás doporučuji, najděte si ten režim, ve kterým fungujete nejlíp a nejrychlejš. Jo? A já, když jsem dělal třeba ty konzultační projekty, tak ty lidi se uměli na mě naštvat neuvěřitelně. Já o to víc jsem byl klidnější, jo? Že i ten jako můj poskytovat, kterýmu jsem jako já to dodával nějaký agentuře reklamní, která to dodával do Coca-Coly, ty byli nepříčetný na mě. A dodneška mi volají, jakoby, že to byla ta nejlepší kampaň a nejlepší zážitek, co kdy dělali. Že jim nikdo vlastně nikdy nebyl zvyklý říct, ne, takhle to neuděláme, uděláme to takhle, jo? Prostě to je nesmysl. Jo, musíte samozřejmě se naučit říkat ne, musíte naučit se brát lidi. Musíte umět se podívat člověku do očí a říct si, OK, chci tebe, chci zaměstnat tebe, nechci. Jo. To znamená, já se dneska umím podívat na lidi a říct prostě, OK, tak jako je to, co to je, bude podnikavej, bude, jako, až když mi to tady bude 6 měsíců pracovat, bude pak jako podnikat, nebo bude něco dělat, nebo bude pro mě dělat nějakou dobu. Tohle všechno musíte umět jako říct o lidech, jo. Musíte umět se podívat na lidi a říct si, aha, tak prostě vybral jsem si těchto 7 a vím prostě z těchto chci tyhle 2 najmout. A je to těžký. Ze začátku je to samozřejmě pokus omyl. A opravdu, mě prošlo pod rukama 500 lidí za celou historii. A jako zaměstnanců, lidi, co pode mnou dělali. A to, čím jakoby se pyšním třeba u Redbossu, je to, že i když ta firma zkrachovala a jakoby prostě nefungovala potom nakonec, tak dneska každý z těch lidí, který průměrný plat při nástupu v Social Bakers předtím byl 20 000 korun, v průběhu Redbossu se to zvedlo dvakrát na 30-40 tisíc korun a víc, tak dneska ty lidi všude pracují za dvoj až trojnásobek toho. Takže opravdu ty lidi, těch prostě, já nevím, 200 lidí, co mi tam prostě postupně prošlo, mají svoje firmy, mají svoje projekty, a jsou úspěšní, dělají v Seznamu mobilní řešení a tak dál, šéfové mobilního Seznamu jsou, to je celý ten tým, je celý z Redbossu, jo? Celý mobilní Seznam, takže až si budete stěžovat, proč je mobilní Seznam tak špatný, tak to možná bude kvůli mě, že jsem je dost nevychoval nebo něco, ale používejte mobilní Google stejně. Jo? Je to prostě naučit se tohle a jako naučit se to za chodu není jednoduchý. A všichni mi říká, kde jsi vzal jako ty informace? Pokus omyl. Jednoduše pokus omyl. Něco jsem zkusil, nevyšlo to, zkusil jsem to jinak. Znova, znova a znova a znova, dokud vám to samozřejmě nevyjde. A musíte být povaha, která se nevzdává. To je jako jediný dva aspekty povahy, který potřebujete mít, je ten get shit done a nevzdávat se. Prostě pokud máte tyhle dvě věci a chcete, tak pak už je to jako jenom o tom vymyslet, co chcete dělat. A je jedno, co budete dělat. Jako nedělejte nic, jako nevymýšlejte nic, jako já tomu říkám podnikatel a podnikavec. Jo, ona podnikavec udělá mini webík, zjistí, jak na něj dostat rychle trafik a přes Google AdWords to jako nějak zmonetizovat a jakou vytvořil hodnotu takovej člověk, nějaký domainer nebo někdo takový. Žádnou. Kolik zaměstná lidí? Nic. To inkasuje pár desítek tisíc, jezdí si někam, jako kupuje si auta. Jako stojí to vám to za to a máte jenom
někdo 60, 70, 100 let života před sebou. Je vám kolem 20 let. Stojí vám to za to, jako trávit 10 let něčím, co opravdu jako reálně nechcete dělat, nebo možná chcete, ale nebude to přinášet žádnou hodnotu. Já si myslím, že celý tenhle ten svět, jako jak se to teď jdu do filozofického hlediska, potřebuje opravdu jako začít přemýšlet jako napřed. A nebavíme se o jako dvouletku, pětiletku, ale potřebujeme myslet opravdu na, začíme se na 50 let dopředu. Nejenom pro nás, ale potom i dál. Ale my nemyslíme. Státy dřív mysleli 50, 100 let dopředu. Ty dneska myslí sotva pár let dopředu, jestli vůbec některý pár měsíců, kdy dostaneme další půjčku od Mezinárodního měnového fondu. Tyhle nás nezachrání, ani nám nezaplatí důchod. A jako, jestli budeme mít my důchody, to jsou jako já si myslím, že jako hodně půjčený, pokud ano. Jo. Ale já si myslím, že tyhle všechny problémy je třeba vyřešit. A vyřeší je jenom lidi, když budou dělat spolu. A to se dostávám k jedné věci, kterou určitě chci zmínit, a to je to česká povaha. A já nejenom, že když jsem byl neúspěšný na začátku, tak mě lidi podporovali. Když jsem byl úspěšný, tak mě plácali po zádech. A za rohem, a to samozřejmě okamžitě slyšíte z druhého rohu, říkali, ale to je debil, prostě, to je hrozně prostě strašný. Jo? Ale furt vás pomlouvali. A někdy jenom opravdu proto, že jste jim, já nevím, měl nějakého klienta, o kterého přišli a tohle. Jo. Já to beru jako sport, všechno tohle. Jako když já přijdu o klienta ke konkurenci, v Americe se to bere tak, že jste na večeři s tím, co vám včera vzal klienta a prostě a kupujete, nebo on kupuje, protože vám vzal toho klienta. Že jo. Ale to je úplně normální. Jo. My v Evropě a speciálně v Česku, a je to velmi specifikum České republiky, máme takovou jako určitou závist. Za prvý myslíme, že kdo je jako úspěšný, tak musel nutně někde jako krást nebo to. Ne. Bohužel je to způsobený tím, že hodně těch úspěšných samozřejmě jako, no, nebude komentovat, že live stream. Dobrý den. Ale jako samozřejmě, to tak je, ale to jako v život jako není úplně fér, no, tak jako my se s tím musíme smířit, s tím nemůžeme bojovat, že jo. Ale to, co s tím můžeme udělat, je udělat jako lepší sebe, že jo, začít prostě sami u toho, co děláme. Jako ať jsme někde zaměstnaný, ať někde pracujeme, tak prostě začneme u sebe, začneme tou podporou těch ostatních lidí. A pokud tohle jako Česko zvládne, my máme obrovský talent pool. Jako obrovský. Máme jeden z největších talent poolů na vývojáře. Jako DHL tu má obrovský centra. Podívejte se na firmy typu Unicorn, Cleverlands, já nevím, tyhle prostě jsou neuvěřitelně velký IT firmy s tolika programátorama, platí skvěle těm programátorům. A vytváří nějaký value, vytváří outsourcing. Pardon, trapný outsourcing. Je to super, jako ty jsou velký firmy a já jim to neberu, jo. Ale samozřejmě, jako Unicorn zrovna není ten příklad, oni mají krásnou college a všechno možné, tam vytváří opravdu value, jo. Ale já si myslím, že každý podnikatel by měl paralelně s tím, co dělá, buď něco měnit a něco jako něco jít prostě vytvářet něco, anebo jako vytvářet někde nějakou jako value pro někoho a pro ostatní lidi okolo sebe. A ty zaměstnanci by se měli samozřejmě snažit, aby k tomu přispívali, protože nejhorší je mít zaměstnance, který jako Mariano, zůstat tu o 2 hodiny díl, já už jsem chtěl být tamhle někde. To jsou ty nejhorší lidi a takových lidí se musíte zbavit. To je rakovina, která jako to se rychle šíří tou firmou. Jo? Jakmile někdo prostě chce jít zpět domů, to je tragédie. Kolegové se určitě dívají na live streamu, který jako teďka určitě už se dívají z domova. Tak já je zdravím a jste super, děkuji. To myslím, že je všechno. Je to všechno, není to všechno. To nefunguje, to přestalo fungovat. Jo, já tu mám jednu takovou túru a takový video. Já jsem trochu, jako cestuju dost, by se dalo říct. A někdy, jako mě říkají kolegové, že někdy až moc. Tak já jsem se rozhodl, že protože cestuju moc, tak to cestování zredukuju, takže obletím celý svět za 10 dní a udělám tam 10 konferencí za 18 dní. A to znělo na papíře jako dobrý nápad, jako jak si obět všechny ty země a jako namotivovat ty lokální ofisy. No ale v praxi jako to bylo trochu těžší, to jako uvidíte.
YouTube, že jo, tak to zkusíme znova. Tak to byl můj jako konec února, kdy jsme se rozhodli, že teda jako pojedeme na výlet takovej a obletěli jsme jako celý svět. Vždycky na západ jsme jeli až na tu poslední výjimku Istanbul-Dubaj. Končilo to v Dubaji a týdenní dovolenou nestačila na to, aby jsme se člověk jako z toho jako dostali, jo, mentálně i teda fyzicky. Znamenalo to spát v průměru 4,5 hodiny denně. Znamenalo to 5 z těch 18 nocí dát v letadle. Poslední z nich byla jenom dvouhodinová ta noc. Na těch posledních dvou večeřích, jako je to, to je sport, jo. A na těch posledních dvou večeřích jsem přímo u té večeře usnul. Fyzicky jsem seděl s Procter & Gamble, největší firmou na světě, člověkem, který manažuje $200 milionů jako v reklamě. Já jsem seděl u stolu a jsem prostě spadnula mi hlava a usnul jsem. Jako v posledních dvou městech. Jo. Takže být jako podnikatel je někdy jako testovat své limity všude. Mozkový, fyzický, kombinace toho. A tady to byla jako ukázka toho, jak se prostě udělat 10 eventů v 10 zemích, 800 lidí. A samozřejmě podpořit tím neuvěřitelně naše lokální sales lidi, lokální obchodníky. A když se mi lidi ptali, jestli to plánujeme dělat znova, tak jsem řekl možná za pár let. Na druhou stranu vytvořilo to neuvěřitelné množství zpětné vazby a jako tolik zpětné vazby od klientů jako je neuvěřitelný. A ještě jako na závěr, já vždycky beru to český přísloví, jako je krásný, já to používám dnes a denně, když se jako už je to v těch momentech, jako ten klient zase píšel, střičím něco do voka, tak jako si vždycky řeknu, prostě to náš zákazník, náš pán, mě to naučili opravdu rodiče, když si stěžovali na restaurace, když jsme někde byli a pořád si stěžují. Tak Čechy tohle nemají. To náš zákazník, náš pán. My jsme prakticky v Evropě největší místem na zákaznickou podporu. My jsme taková malá Indie Evropy. Máme tu zákaznický centra všech možných firem, Lufthansa, tohle jako strašně firem. Jako. Ale nejsme schopní jako v restauraci jako mile přivítat hosta. Co si dáte dneska, jak se máte? Tak jako. Co si dáš? Tak jako to je dneska jako běžný. Jo. Já doufám, že všechny ty věci, co jsem říkal, se jako v dohledné době zlepší. Já doufám, že v hodně věcích doufáte i vy. A doufám, že vám to pomohlo trochu nakopnout. Tady jsou moje kontakty. To je Twitter, Facebook a e-mail. Tak pokud chcete, tak mě určitě jako napište. Budu rádi. Pokud se posouváte směrem třeba do vývoje nebo do projektového managementu, tak ozvěte se nám. Naši nejmladší programátoři jsou i myslím vašeho věku, ty junior programátoři. A bylo by úplně úžasné z vás dostat nějaké otázky. Prej je moc nepokládáte. Ale bylo by super, mám času dost. Takže musím jít do tady, abych byl vidět. Takže otevírám prostor pro dotazy. První dotaz. Jsou všichni nějaký zaražený, asi si mluvil moc rychle. Už je tady, výborně. By the way, to jsem si odhadnul, že bude od vás slečno. Mě by zajímalo, co je tvoje největší motivace?
Jo, možná já jsem chtěl do té prezentace dodat nějakou moji jako motivační strukturu. A pak jsem si ji tak jako přehrával a dával jsem si tam ty body do toho nějakého slajdu. A zjistil jsem, že jsou na relativně podobné úrovni a že bych vám neuměl dobře vysvětlit, jak je prioritizuju. A je to kombinace. A já rozhodně by se nedalo říct, že jako nemám rád peníze, to se jako nedá říct. Ale já vnímám peníze jako nástroj. A beru ho jako nástroj toho něco moc udělat dál. To znamená, jako samozřejmě osobně, jak osobně, tak prostě v nějakém konkrétním profesi. Já mám jako, je to trochu, já mám hodně hlavu, která jako přemýšlí do budoucna a sama. Já to nedělám, jako jo, to prostě, a psycholog by tomu řekl jako úzkostlivý pocit, jako neustále něco vytvářet jako v hlavě. A, ale pro mě je to hrozně důležitý jako vědět. To znamená, já vím, co jako, jako třeba když prodám Social Bakers za pár let, tak já vím přesně, co s těma penězma udělám jako na úroveň jako jednotek milionů dolarů. A třeba když se jako prodá jako za nějaké hodně dobrý peníze, tak prostě když to bude třeba, řekněme, jako ve snu ta firma prodá za miliardu, 2 miliardy dolarů. A v realitě za 200, 300 milionů. Dneska máme hodnotu 150 milionů dolarů. To je s mým třetinovým, necelým třetinovým podílem, je to pořád relativně dost peněz. To znamená, člověk si musí opravdu rozpočítat, co s tím chce a co s tím chce dokázat dál. A já tohle mám jako přesně vytvořený. A je to ta moje motivace. To, co mě drivuje dopředu, je to, že já vím, že budu s tímhle opravdu moc jako už třeba změnit svět. Jako tady měníme svět konkrétní skupině marketérů jako v tom, aby jsme jim pomohli jako dělat jejich práci. To je bezva a je to dobrý cvíko jako pro něco opravdu obrovského a skvělý cvičení. A nechci ho dělat věčně, ale chci ho dělat dost dlouho. A to je jedna motivace. Druhá motivace je sám sobě něco dokázat. Třetí motivace je rodičům něco dokázat. A ono je to vždycky, a může to každý říkat, že to tak není, ale je to vždycky tak. A samozřejmě, ale asi víc je to sám sobě. Jo, já mám prostě takovej pocit, že musím si furt něco dokazovat, furt s někým soutěžit. Další věc je soutěživost. Určitě. A říkám, neříkám to úplně v prioritě. Je soutěživost. Já jsem neuvěřitelně kompetitivní. Každý můj konkurent by se měl pomodlit doma, protože jako mě nechce jako konkurenta. A když zavoláte každému mému mobilnímu konkurentovi z branže a zeptáte se ho, jestli je rád, že už jsem tam nebyl v tu dobu, tak vám řekne, že moc rád. Jako jo. A pak vám bude nadávat 15 minut. A, ale to je, jakoby, já jsem se naučil být méně konfliktní ještě za tu dobu, teda to je důležitý. A zároveň zároveň to těm lidem jako nedávat do pusy, jako že prohráváte, chacha. A to se člověk musí naučit, ten, tu skromnost a ten humble pocit trochu. A já ho trénuju každý den, dnes a denně. A je to těžký, ale a moje přirozená povaha je extrovertní, jestli jste si nevšimli za tu dobu. Možná malinko jenom. A co ještě? Motivace. Rodina samozřejmě, ale to už jsem říkal asi v té prezentaci, neuvěřitelným způsobem. To je, veze tu energii, kterou máte a ještě ji jako znásobí. Jo? Když prostě máte věci, že se dítě naučí lézt nebo naučí se perfektně anglicky, protože s ním od prvního dne mluvíte anglicky, když to není váš mateřský jazyk, a všem doporučuji. Úplně to překóduje hlavu. A tak to je těžký, ale jako snažíte se a zvládáte to. Další otázky. Další otázky. Tak další dotaz. Odpovědělo to dobře. Ta ruka taká nahoře, to můžete se jako hlásit. A tak mě by zajímalo, jak jste v těch 16 letech scháněl zaměstnance do té firmy. www.práce.cz. Jenom takhle přes inzerát se kvám 16 let týmu. Tvrdo. A přišli a jako viděli mě a koukali tam nějak z puku, no, jako, to jako, že si děláš srandu, no, tak já jsem, a já nevěděl, jak se dělá interview, že jo, tak jako, ukaž mi, jak umíš psát na počítači. Jde to, musíš to zrychlit, jo. On se na mě díval, jako cože, to mi nikdo neřekl na interview, že jo. Říkám to jako, to musí být trochu jako rychlejší. Umíš jako v Excelu administrovat fajly a tak? No dobře, tak od dneška tady děláš support a přidáváš tapety a upravuješ loga, nasazuješ hry. Kdy nastupuju? No teď, ne? Tak jako si tady vybal věci a začni. Jako, a to koukal taky jak puk, já si říkal prvního, nebo jako teď, tady, teďka, jako co 4 hodiny, no tak začínáš teď. Pochopil to rychle. Takže to bylo zajímavý, to bylo zábavný. A další už byl jako trochu jednodušší. No. Vždycky člověk, jako, jak říkám, no, po čase to pochopí.
ale ze začátku prostě musí umět udělat ty chyby. A jasně, možná člověk ze začátku vezme ty lidi, co nebudou tak makat. Já doporučuji určitě brát nejdřív lidi na jako jednotlivou funkci. Prostě, hele, budeš tady dělat tohle. To, co člověka nejvíc tíží. Já nevím, když rozjíždí projekt, tak tíží to, že už nechci dělat tohle, tak na to někoho najmout. Jo. A samozřejmě nejlepší je mít nějaký parťáky na to, to jako, že ty děláš to, ty děláš to, ty děláš to, ale problém těch parťáků je, že ne vždycky to udělají a vyhodit je nemůžete, protože už jsou jednou parťáci, tak už jsou parťáci. Jo. A smlouvy doporučuji. Dobře vyřešit smlouvy. My na to nejsme moc jako stát, my rádi děláme věci na dobrý slovo, nedělejte to. Jako, i když to nikdy nepoužijete, nikdy nepoužijete právníka, nikdy, doporučuji nikdy nepoužít právníka, vždycky se domluvit. A, tak prostě, oni když vám někdo nezaplatí stejně, když nechce, tak reálně nezaplatí, takže to z něj nedostanete. Jo, a to, co můžete vytvořit, je jméno a pak mu hrozit tom, že poškodíte to jeho, že jo? Nebo když vám nezaplatí třeba, jo? Tak to je jako jediná realita. Jo? Ale smlouvy, objednávky, všechno mít jako v cajku, to je důležitý. A jinak nevytváříte hodnotu a jinak jako všechno, co děláte, je zbytečný. Já jsem člověk, který nesnáší administrativu. Jo. Když jsem dělal první jako, výpis účetního, já jsem nechápal, co je to DPH. Jo. To musím jako dávat co DPH. Teď ho mám jako odečítat nebo jako přičítat. Nebo jak to mám dělat? Teď mi tady zaplatili lidi 500 000 korun jako v zahry. A co mám teďka udělat? Jako, jo? Takže moje účetní mi musela jako 4 hodiny vysvětlovat koncept DPH. Takže já jsem musel jako teďka jít zpátky, doučtovat to DPH za těch 500 000 korun jako z těch prodeje her, no jako nějak to udělat, že jo. Tak, aby to bylo jako v pohodě, jo. A to člověk prostě nechápe, když začíná vůbec. Další otázky. Vypadá to, že jich bude hodně. Už tady vidím jako podle obličejů 1, 2, 3 otázky. Tak ahoj, já bych se chtěl zeptat. Když jsi říkal, že ti krachovala ta firma a jezdil jsi za těma zákazníkama a říkal jsi mu, hala, dej mi teďka ten milion, nebo já ti nedám tu hru, tak potom jsi přijel do kanceláře, já to gesto rozdal na stůl a dal to těm zaměstnancům a sám si neměl skoro nic, si říkal. Ne, nic. Tak nic, dobře, tak jak dokážeš, nebo jak jsi dokázal z toho nic de facto vyžít, protože každý z nás potřebuje mít nějaký peníze, aby dokázal já jsem, žít, takže... Jak jsem říkal, ty poslední 3 měsíce, to bylo špatný. Takže já jsem dlužil 3 měsíce na nájmech, jako jo, normálně prostě, jako měl jsem byt za nějakých 20 000, ten jsem si jakoby platil z firmy, ale jako na ten jsem neplatil, já jsem preferoval jako zaměstnance, ten jsem měl 3 měsíce, jsem dlužil, no. A ty jsem... Prostě jak jsem měl nějaký peníze z té Coca-Coly, tak jsem to zaplatil. No. A můj podnájemce byl notně nervózní. A není to dobrý mít notně nervózního podnájemce. Poslední měsíc jsem už musel mu vyhandlovat jako za nějaký web mu dělat. Jo? Takže naštěstí jako byl člověk, který nějak web zrovna potřeboval, tak jsme se domluvili, že to udělám, jako, že ten web udělám, tak ten web jsem udělal a ještě potom jsem samozřejmě všechno zaplatil, jo, ale ten web jsem udělal s nějakou slevou za to, že jakoby počkal. Jo, a není to jednoduchý, není to vůbec jednoduchý. Platit v Albertu 800 korunový nákup se 700 korunama na účtě a muset ubírat položky, že člověk neměl jako na ten nákup. A nešel jsem za těma rodičema, nešel. A prostě nepůjčil jsem si jako jiný peníze než ty 2 miliony pro firmu, jo. A... Který jsem pak dlužil a zaplatil do koruny poslední. Úrok mi odpustili, díky bohu za to. Je výhoda v bance, pokud dlužit, tak potřebujete dlužit hodně. Jo? Tak jako jenom doporučuji. Ale hlavně, prostě, když jste nad 2 miliony, tak jste v úvěrovém departmentu, který vybírá 2 až 50. Když jste do 2, tak vybírají 0 až 2. A ty 0 až 2 jsou drsní. To jsou lidi, kteří přijdou exekuce na účet a už vám chodí tam korunky a tohle. Ty 2+, ty vám neudělají exekuci na účet, ty vám přinesou příkaz a pokud se jim neozvete, tak vám udělají exekuci na účet. Ale pokud se jim ozvete a jdete na ten meeting a řeknete, potřebuji jako restrukturalizovat ten úvěr, dát splátky a takovéhle věci, tak oni s vámi budou dlouho vyjednávat, protože nemají čas, protože řeší ty 50-milionové dlužníky. To byla jediná moje výhoda. Jako, to bylo a vždycky, že když přišel dopis banky, další ráno v 9:00 jsem stál v té bance, psal jsem jim tam e-mail, že jsem tady. A čekal jsem třeba 9, jako třeba i 5, 6, 7 hodin jako jo, do odpoledne, jo, že, a než mě vezmou na zkusku. Ale prostě byl jsem tam ready a ten člověk, bankéř, přišel a jako, mi dlužíte, pane Řežáp, já už tam, jo, a nechci vám jako vyprávět story, jo, ale my lidi sundáváme z obleku v restauraci, třeba když jsou na obědě s klientem, a říkám, no tak to můžete udělat v oblek, já přinesu všechny, ale nevím, kolik z nich jako dostanete, jo, jsou trochu ošoupaný. Takže jako...
prostě nešlo. Jo? Já jsem, jediné, co jsem měl jako štěstí velký, je, že já jsem si koupil na hypotéku asi za 5 000 korun měsíčně hypotéku byt v Plzni, který zdvojnásobil hodnotu mezi tím době. Takže já jsem přeplatil tu hypotéku a koupil, jako prodal jsem ten byt a z toho nějaký zbytek jsem doplatil nějakou mezník, který ta banka chtěla jako hned, jinak jako mi nebyla schopná dát splátkový kalendář. Měl jsem 4letý splátkový kalendář, ten jsem přišel, ale pořád na mě měli jako exekuční titul. Furt i v době těch splátek, tak jsem v půlce jsem přišel a nějaký peníze Social Bakers tu dobu vydělal, jsem šel a říkám, chci to zaplatit teďka všechno. A mi to jako... Tak, další kdo další se chce zadlužit? Další dotaz? A jako myslete na to, že to musí být v milionech? Mě by zajímalo, jakým způsobem se dostávají z Facebooku data o uživatelích, kteří nemají veřejný profil, jestli to je ze stránek zadavatelů nebo z těch aplikací. To je dobrý poznatek. My nekrademe data z Facebooku. Na tom bychom nevytvořili biznis, který Facebook podporuje. My se nedíváme ani na osobní uživatel, osobní data uživatelů. My se díváme jenom na firmy a interakce. To znamená, je to kvantitativní analýza. To znamená, my se díváme, já nevím, máte Coca-Colu, příspěvek od Coca-Coly a nějaký lidi na to reagují. Tak my se díváme na počty těch reakcí, počty komentářů, počty lajků, počty sdílení. Je to kvantitativní analýza. Nejdeme do těch lidí. Vůbec se nedíváme na ty lidi. Se díváme na ty komenty, ne na ty lidi, ty nás nezajímají tam. Pak máme druhou aplikaci, to je ten BrandLove. A tam, když jdete do té aplikace, tak vám to ukazuje nějaký data policy, že souhlasíte s tím, že agregované informace budou poskytovaný, agregovaný, anonymizovaný. To znamená, my nejsme v biznisu prodeje, takzvaných podle Evropské unie, jsou to nějaký ty PII nebo data, to znamená personal information, identifiable information. Jo, my neprodáváme žádný data spojené s osobností, to my máme registrace na úřadu pro ochranu osobních údajů. Česko má nejstriktnější zákon v téhle oblasti a my fakt nechceme, tohle prostě není náš biznis. Některé firmy to dělají, my ne. My chráníme uživatele Facebooku. Tak, kdo další se chce nechat ochránit? Sociální. Ahoj, já jsem jmenuji Liana a já jsem slyšela teď o takovém startupu Brand Embassy. A jestli je to vaše konkurence a čím se odlišujete? Tak čím se odlišujete, jaká jsme konkurence? Já si myslím, že s Vítkem nejsme konkurence. A oni mají skvělý malý startup, 7 lidí, dokonce jsem se v nějakém magazínu dočet, že dokonce mají strukturu pro to najímat 2 lidi měsíčně. My jich najímáme 15, ale to není ten český model toho kompetitivního. Já mu přeju, aby to všechno jako dotáhl. Oni jsou trošku něco jiného, oni dělají konzoly na zákaznickou podporu na sociálních sítích. My jakoby máme taky, ale naše zaměření je opravdu na ty analýzy, na to měření a to oni nedělají, jako oni to dělají vyloženě v okrajově. To znamená dneska, když třeba naše konkurence je spíš třeba Salesforce nebo Oracle, tak tyhle firmy, když mají podobný nástroj, tak my se snažíme přijít k tomu, já nevím, Procter & Gamble a říct, hele, ten Oracle to úplně neposkytuje celý, tady si kup to naše řešení, je to efektivní, je to zajímavý. To znamená, tohle je pro nás spíš ten konkurent. Lacinější než Oracle a Adobe a Salesforce. Potrošku. Tak, další. A tak to už je druhý dotaz, skvělé. Ještě jeden byl potom tam. Mě by zajímalo, jak jsi zmiňoval tu soutěživost, tak jestli se, jakoby když přistupuješ k těm konkurentům, jestli k tomu přistupuješ jako modelem výhra prohra, ve smyslu toho poškodit je, aby byste vyhráli, anebo jestli to tam máš pořešený, tak že to je prostě férová soutěž a kdo je lepší, ten je lepší. Tak sport má pravidla, ne? Tenis je bílej sport, já jsem byl tenista a já si myslím, že poškodit je jako otázka jak, jako jestli jako člověk je poškodí, když spustí něco, co je tak konkurenceschopný produkt, že jako už to nezvládají. Já si myslím, že člověk musí prostě převyvinout, to znamená předběhnout, jako prostě vyvinout tolik věcí, že ta konkurence nebude schopná člověka doběhnout. A pokud člověk má ten, jak já tomu říkám, nějaký gap jako vůči tomu konkurenci, tak pak jako nemusíte ho špinit nebo něco takového toho konkurenta. Jo. Samozřejmě jako zase v momentě, když mě pošpiní konkurent, no, tak mu to vrátím. No. Zase to jako bohužel i jako věřící luterán, tak to bohužel v sobě nemám na to, abych jim odpustil a pustím se do nich i do těch. No. A samozřejmě používáte takový to, já nevím, tahle firma říkala, že to je lepší, jo, protože máte nějakou, a máte video, ukážete tu firmu, hele, tak používali jsme Social Bakers a tyhle firmy, z tohle jsme si vybrali Social Bakers, že byly nejlepší a teď je rok používáme a fakt je to super. Tak jako tohle musíte jako firma mít, jo, takový to babička říkala, že tohle je lepší, tak to vám stejně ta firma vám to jako nevěří, ona to diskontuje. Když někoho promlouváte, tak jako dobrý manažer vás okamžitě
posadí pod ně. Jako jo, dobrý manažer řekne, no tak ty asi jsou v té lize těch jako malejch, když pomlouvají, jo, protože potřebují někoho, mají zapotřebí někoho pomlouvat. Máme jako policy na sales meetingsích, jako máme takzvaný kill sheety, to se jako používá v tom světě, že máte jako, když konkurent, tak zmiň, že třeba my máme lepší tohle, jo, ale není to takový, že tohle mají špatné, to se nikam člověk nedostane a nic neprodá, nutno podotknout. Tak. Ale já jsem jako hodně soutěživý. Já bych to teď udělal asi tak, že dáme poslední dva dotazy. Já jsem ještě ready, můžeme jako dál, 10, 15, no. Jedem. No tak, dobře. Já jsem se teprve začal, jako jo. Mě by zajímalo trošku po technické stránce. Vy vlastně v tom Social Bakers jakoby uděláte nějakou analýzu dat, ty data nějak zvizualizujete. A jestli třeba, jak je to přesný, jestli se třeba i ty marketéři nebojí, že třeba nějakou svoji umělou inteligencí nahradíte úplně ty marketingové oddělení, že to bude všechno dělat nějaký ten váš systém, nebo jestli to něco takového neskoušíte třeba. Naštěstí tak daleko ty marketéři nepřemýšlí. Ono, jako tady, to je samozřejmě dobrá, výborná úvaha, ale je to moc jakoby tak pokroková úvaha, že ty šéfové těch firm ani ty lidi, manažeři v těch firmách nad tím vůbec nepřemýšlí. To znamená, oni vůbec je to ani nenapadne takovejhle jako scénář. Jo. Naopak jim to přijde jako opravdu zjednodušení své práce, aby se mohli věnovat co nejefektivnější jakoby své práci. Jo, takže naopak, jako oni, čím jim uberete hodin, tím oni budou moc víc jako chodit na kafe a tak, takže oni jsou happy. Jo, oni, a ta firma je nevyhodí, protože potřebuje mít nějakou responsibility, jako nemůže mít stroj zodpovědnost za marketing ve firmě. Jo, dneska se podíváme na Citibank, včera zrušila digitální oddělení a mě to někdo volal, Citibank, to je strašný, zrušili digitální oddělení. A já říkám, čet si to? Nečet, nadpis. A říkám, no tak musíš si taky číst ty detaily. Oni zrušili marketingový digitální oddělení, protože říkali, že každý v marketingu musí umět digitálně, jinak ho vyhodí. Že každý, že to prostě defaultní marketér Citibank je digitální marketér a sociální marketér. A tohle je podle mě jako ta budoucnost těch marketérů, oni se nebojí o svoji práci, protože někdo tam musí být zodpovědný, někoho musí ta firma umět vyhodit, když udělají nějaký jako fuck up a to prostě ty firmy se takhle nezmění v tomhle s tom, jako jo, že nezmění. Nějakou dobu ještě ne, ale přemýšlíme v tom, technicky děláme na věcech, které jako fakt jim zjednoduší práci na úroveň jednoměsíčního rozhodnutí a sestavení toho plánu nějakou třeba agenturou a některým ho i sestavujeme. Jo. Ale dneska umíme věci jako, já nevím, vozkoušet si nějaký konkrétní plány, vozkoušet si věci, jestli fungují líp nebo hůř, změřit potom, co si ty firmy, to, co si ty lidi o té firmě měří, myslí, jestli si myslí víc nebo míň, jestli to fungovalo, nefungovalo, jestli byli loajální ty lidi přes sociální sítě nebo utekli na jinou stránku a tak. Takže základní věci. Tak, další dotaz. To se tady. Ahoj, já bych se chtěl zeptat, na co máte tolik lidí, jako, nebo mně osobně to tak jako přijde, že... Protože můžeme, ne? Že jich máte celkem dost, a ještě si doplňující otázku, k čemu taky slouží ty zahraniční kanceláře, jestli je to jako pro budování značky a podobně, nebo takového něco. Díky. Díky. V Praze a v Plzni těch 50 lidí, to jsou čistě vývoj. Jo, 50-60, to je čistě vývoj, nějaká operativní složka, finance a tak. V Praze je z poloviny vývoj a z poloviny sales a marketing, prodej a marketing. Jo, to znamená, dneska ta firma má nějakých 75 lidí ve vývoji jako produkt, v developeri, kodeři a tak dál. A 75 v obchodu a to jsou všechny ty lidi, jakoby, všechny ty ofisy, kromě chorvatského, jsou obchod. Chorvatský jsou vývojáři, tam jsme koupili firmu za pár milionů, teďka někdy v minulý říjen, takže jako super, Chorvati, úžasný, jako fakt velmi podobný nám, takže jsou nám jako super, jako to sluníčko jim tam musí něco dělat, jako jo, ve Splitu. Takže vesměs vývojáři, a proč tolik? Ta firma potřebuje vyvíjet a potřebuje neustále inovovat. My máme 8 product line, to znamená vzhledem k tomu, že máme 8 product line, tak jako plus nějaký backend, plus architektura, plus nějaký jako one-off projekty, tak těch lidí na projekt třeba zbývá, já nevím, 4 až 7, jo, ty konkrétní týmy. To znáte, velmi efektivní tým, jakoby konkrétní tým, který dělá na té konkrétní funkcionalitě a staví ten produkt dál a dál. No a když
člověk chce udělat víc, tak potřebuje odevřít nový produkt line. A to neznamená přešiftovat ty lidi, to znamená najmout nový lidi. To je jedna věc. Druhá, a samozřejmě nějaký backendový, jo, management 1700 klientů znamená nějaký integrace systémový, jo, nějakou, jako, jo, aby ty data někam šly, někam takhle, architektura, server lidi, jo, musí to běžet, že jo, a když to spadne, tak je to... No tak napadá, že musíme taky pozvat někoho z nějakých velkých firem, aby jsme slyšeli o těch neefektivních týmech. To je super. Protože no, každý, kdo sem chodí, tak je vlastně z těch firem, tedy ještě pravděpodobně menší než Social Bakers, a ty jsou všichni super efektivní a velmi produktivní. Snažíme se, snažíme se. Tak další dotaz. A zbytek je sales a to potřeba takhle veliký. Jinak to neprodá, jinak nezvedá. Já bych se ráda zeptala, třeba jestli plánujete do budoucna expandovat do Ruska, nebo jestli už teda děláte tam nějaký, poskytujete tam nějakou službu, protože Ruská federace je velká, ale tam zase používají trochu jinou sociální síť, která je velice rozšířená než Facebook. Jasně, no, tak když někdo má zadarmo filmy a tak přímo na té sociální síti, tak to je potom se dělá jinak. Ale, to je těžká konkurence, jak to říká Facebook, jako filmům zadarmo, muzice zadarmo a seriálům zadarmo se těžko konkuruje v Rusku, ale my Kontaktě bereme hodně vážně a my se bavíme, já si pamatuju večeři minulý rok, že to bylo v září, kdy jsem seděl na nějakým kulatým stolu s lidma z Google a tak na nějaký akci a přijde takový malej týpek a říká, hello Jan, jako, I'm Pavel. Říkám, jako, who are you, Pavel? Oh, I'm CEO of Vkontakte, an owner. Jako, to je, jako ten člověk je miliardář v dolarech, jo, jako jenom jako informace. Možná jako jeden, dva jenom, jo, ale... tak my bychom jako rádi byli na Social Bakers, no, jako, tak co pro to uděláte? Říkám, tak jako, to je super, tak jako pomůžete nám s tím, pomůžeme, no, tak pomáhaj a pomáhaj nám s tím a doufáme, že v Petersburgu za 4 týdny budeme společně launchovat tu naši novou aplikaci pro Vkontakte Analytics. Bude to postavené na velmi nové infrastruktuře, to znamená, bude to ještě upgradeovaný a bude to stát víc než ty naše Analytics, protože ty Rusové umí zaplatit. A doufám, že se nedívá žádný Rusu, ale oni umí česky. Tak, další dotaz. Tamhle zádu. A ještě potom tady. Tam zádu. Jo, tady. Aha. A oni fakt ty ledky jako oslepujou, jo? Já bych se chtěl zeptat. Vy jste zmínil, že máte 8 produktových linek, tak co jsou ty jednotlivé linky, jestli to není nějak firemní tajemství? Takže jedna je Analytics. Druhá je Ad Analytics, třetí je Market Insights, to je pod Ad Analytics, čtvrtá je Builder, pátá je Brandlove, šestá je Social Bakers Plus, a to jsou jako extra týmy, ty dělají jako jenom inovace, to se škálovatelně dělají inovace. A sedmá je samotný ten socialbakers.com, ten portál, a osmá je backendový týmy a parsers, jakoby datový týmy, a ještě jedna jako skrytá, to je jako... vyloženě ten systém integrační tým. Takže je to 9, no ale kdo to má furt počítat. Tak. Tady byl jeden dotaz. Další dotaz. Vy si, holky, musíte jít s Honzou sednout někam do hospody. Ženaté, jo, jenom je fajn. Já mám dotaz ještě z jiné oblasti, a to je, když jsi začínal, tak většina studentů je dneska vedených spíš z rodiny tím stylem, aby se dobře učili, aby si pak našli dobrou práci a ty si vlastně nedodělal ani střední. Tak jak jsi jakoby zvládal, asi určitě se musel tam objevit ten tlak těch jakoby ostatních lidí, že si prostě vyčuhoval. A jestli jsi byl vedený z rodiny k podnikání a podporovali tě, nebo jsi byl ten typický rebel, co začíná a rodiče mu nevěří a tak. Moje maminka dělala a pořád dělá na úřadě městským v Plzni. A můj táta dělal ve Škodovce a pak dělal malopodnikatele v mapách a v kartografii, v turistice. A to je terno. A já k tomu nebyl vedený, já byl od toho vedený. To znamená, mě rodiče jakoby tahali pryč od počítače. Já měl půl hodiny denně, využiju stejnou strategii na svoji syny. Já měl půl hodiny povolenou denně na počítači, takže když ten čas se počítal od té doby, co přišli naši domů. Když tam přised. 2 minuty zpátky. Takže to byly 2 hodiny, pak půl hodiny, pak jsem musel vypnout a pak když šli spát, tak dalších 5 hodin, no. A šli spát, oni chodili tak spát v 9, nebo aspoň to říkali. A tak v 9, no, tak v 9, 10, 11, 12, 1,
často i do dvou, a pak máma jako budila, že jo, já jsem měl být v 10.30 postej, to šli z kontrolou většinou, tak člověk musí mít rychle to jako ten grif, že jo, jako prostě na stole učení, že jo, znáte to, jo, a tak co bereš, chemii tady, a proč máš učebnici biologii, jo, to je to souvisí. A moje rodiče byli jako velmi podporující, vždycky byli hrozně podporující, ale vždycky chtěli, abych dodělal školu. Říkali, podmínka je, prostě musíš dodělat školu. Jo. Proto po třetí třeťák. Takže to se nepovedlo anyway. A jako nejdřív bylo, vejšku doděláš, prostě inženýr. Ten bakalář by stačil. Jo. Prostě aspoň tu střední jako dodělej. Jo. A potom bylo, jako, zhledem na tebe, no, jako, to jako, vidíme, že to asi nedoděláš. No. A přestali tlačit v momentě, kdy jsem si pořídil děti, tak to bylo, dejte jim vnoučátka, škola bude jim úplně jedno. Nebylo doporučení, jenom nebylo to doporučení, jako jo. A jenom informativně, když tohle bude záznamu, ty rodiče to uvidí, ty vole, to stalo. Tak, no. Já bych prosil poslední dotaz, abych teda viděl i do těch zadních řad. Tak tady je poslední dotaz. Bezva, ten se chtěl zeptat už chvilku. Ahoj, mě by teda zajímalo, úplně takový skoro off topic, kdo vymýšlel ty vaše vizitky, ty malinký... Ukousnutý? Ty buchtičky. Který? No oni to dávali, nebo... Jo, tyhle, ty koláčky. Protože to je úplně boží. Ty koláčky vymyslel asi... Já jsem říkal, udějme nějaký koláčky, a oni to vymysleli do nějaký pěkný jako vizitky, která šla i jíst, pokud vím, to byl papírový tištěný papír. Někde na nějaký konferenci, na tom to bylo na nějaký ty ČV u té akci, ne? Tam všichni dávali fotky na Twitter, a byl někde v Americe, jak jsem měl radost hroznou. No jo, jo, šikovnej a tým, jako ono, kouzlo je hajrovat, jako najímat lidi, kteří jsou lepší než vy ve spoustě věcech. A pokud dokážete, že to je ten... David Ogilvy poslal všem svým manažerům po celém světě, těm lokálním, poslal jako tu ruskou, že jo, bábušku a odevřel jí a prostě a jako oni odevřeli a tam další a v poslední bylo napsáno jako nenajímejte lidi, kteří nejsou jako tak jako jsou horší než vy, najímejte lidi, kteří jsou lepší, protože jinak nezbyde žádná value. Jako potom, když budete najímat lidi, kteří jsou menší než vy, tak nezbyde žádná hodnota. A to je pravda. To znamená, vy musíte se naučit jako cíleně najímat lidi, kteří jsou lepší než vy, a je to proti DNA člověka, jo, zvláště když najmete manažera, který má najímat, tak je to proti DNA manažerům najímat lidi, kteří mají opravdu lepší potenciál, který je můžou nahradit, protože je to prostě nelogický. Ale když se vám to povede a najímáte opravdu skvělý lidi, tak je to úžasné. A Social Bakers je stvořená jenom z lidí. My minus tu technologii nemáme nic. Já my nemám žádný, máme kancly v pronájmu, jako nemáme jako majetek, nemáme nic, nemáme ani jediný auto, nic, ta firma má jenom ty lidi, to je její majetek, jo, nebo není to majetek jako majetek, ale to je ta její hodnota, kterou vytváří a bez těch lidí jsme nic. To znamená, pro nás jsou důležitý samozřejmě, jo, musíte zároveň zajistit jako z pohledu podnikatelského, aby byly nahraditelný a takovýhle věci, ale to musí jít balancem toho jako unikátní, ale nahraditelný. Tak skvěle, tak já děkuju za vynikající vhled do firmy, která nemá nic, jen ty zaměstnance. Já myslím, že to bylo velmi zajímavé a doufám, že jste se všichni poučili. Chtěl bych teda moc krát poděkovat Honzovi, že nám věnoval jeho drahocenný čas a že předává své zkušenosti, protože ne všichni podnikatelé v Čechách toto dělají. A doufám, že se vám to líbilo. Současně bych vás chtěl pozvat, příští týden budeme mít ve stejnou dobu jako dneska prezentace, a to sice soutěžních týmů, které budou soutěžit o ceny v tomto ročníku, tak přijďte se podívat, budeme mít zajímavou porotu. Myslím si, že ještě podle toho, jak jsme měli zkoušku prezentací, takže i prezentace budou velmi zajímavé, řekněte to kamarádům a těším se na shledanou příští týden. A teď máte prostor...